Vážení rodiče, milé děti, dovolte mi, abych vás touto cestou pozval na letní kempy 2013, pořádané klubem FK Dukla Praha v nádherném prostředí Chotýšan, kde pod vedením našich mládežnických trenérů se týden věnujete nejenom fotbalu, ale všem sportovním aktivitám a je to velice příjemné prožití letních prázdnin, vylepšení fotbalových dovedností, sportovních dovedností a získání spousty nových kamarádů. Byl bych velice potěšen jako patron těchto letních kempů, kterých se každoročně zúčastňují, vás přivítat a společně s vámi prožít několik krásných dní v chotýšanském areálu Green Valley. Pakliže budete mít zájem, obraťte se na stránky kemp.fkdukla.cz. Velice mě těšilo a těším se na shledanou.